V knihovně Václava Havla pro vás každý měsíc připravujeme až 20 akcí bez vstupného. Každý měsíc až 20 rozhovorů, debat a vzdělávacích videí na havelchannel.cz. Spolupracujeme s více než 1000 učitelů napříč republikou. Pořádáme workshopy, výstavy, vydáváme knihy. Náš archiv čítá přes 60 000 obrazových a psaných dokumentů. Každý rok udělujeme cenu Václava Havla za lidská práva bojovníkům za svobodu z celého světa. Pomozte nám i vy udržovat odkaz Václava Havla živý a přispějte na naši činnost na www.havelnavždy.cz. Děkujeme. Takže dámy a pánové, děkuji, že jste přišli a jménem organizace Postbellum, knihovny Václava Havla, ale i norského velvyslanectví vás vítám na akci, která nese název Pomoc ze severu. Ladies and gentlemen, I'm actually here in the capacity of translator, but now I have to translate myself. Welcome very much on this event that is called Help from the North, and I welcome you on behalf of Postbellum, the organization I represent, Václav Havel Library, who was that nice to have us here, and the Norwegian Embassy. Ta debata bude moderována Adamem Drdou, kterého mezi náma vítám. The debate will be moderated by Adam Drda, and we a máme speciální a zvláštní hosty ze skandinávských zemí, které teďka krátce jenom pro vaše účely představíme. We have special guests from the Scandinavian countries that I will just introduce now for your orientation. Pan Øyvind Nordsletten je někdejší velvyslanec Norska v Rusku a na Ukrajině a člověk, který pomáhal československému disentu za norskou vládu. Mr. Øyvind Nordsletten is the former ambassador of Norway to Russia and Ukraine, among other places, and also the one who was helping organizing the help of Norwegian government to Czech dissent. Pan Morten Nielsen přijel z Dánska z koreně a je jedním ze zakladatelů dánské pomocné organizace Dialog s chartou 77, která na konci 80. let také pomáhala. Mr. Morten Nielsen came from Denmark and he's one of the founders of the organization Dialogue with Charter 77, which also helped Czechoslovak dissidents at the end of 1980s. Pan Urban Westling přijel ze Švédska, reprezentuje organizaci Výbor 21. srpna, která úzce spolupracovala s nadací Charty 77 ve Švédsku také vlastně pod skoro celou dobu existence nadace. Mr. Urban Westling came from Sweden. He represents the organization Committee of the 21st August, the organization that closely cooperated with the foundation of Charter 77 Foundation, also in Sweden. Pan Frode Bakken je vlastně jedním z organizátorů vůbec celého toho nápadu a iniciátorů celého toho nápadu. Přijíždí z Norska a reprezentuje organizaci Pomocný fond pro Chartu 77 v Norsku. Mr. Frode Bakken came from Norway. He's actually one of the initiators of today's meeting, which we are very grateful for. And he represents the organization Supporting Fund for Charter 77 in Norway. A Alf Skieset je trošku zvláštní mezi pány. Je to novinář, jeden z mála západních novinářů, kteří pokrývali události v Československu v 70. a 80. letech a informoval Západ i o dění v československém disentu. Alf Skieset is an exception in this group, a journalist, one of the few journalists who covered actually events in Czechoslovakia for the Western and Scandinavian press, and also had contacts with Czech dissidents. A teď poprosím ambasadora Norského království, aby nás poctil úvodními slovy. Děkuji, dobrý večer.
Dear friends, recording and sharing testimonies of historical events help us better understand the past. And better understanding the past makes us better prepared for the future. I'm therefore very glad that Norway, through the Norway grants, has been given the opportunity to support Postbellum and its Norwegian partner, Frode Bakken, in their efforts to document the assistance of Norway, Sweden, and Denmark to Czechoslovak dissidents in wake of the publication of the Charter 77. Better understanding of why Charter 77 was so strong solidarity among Scandinavians, what was behind the wave of Scandinavian support, how it was organized, and how it helped democracy return to Czechoslovakia is important for historical reasons. But it's also important today to help us protect and preserve democracy during times of increased uncertainties, fragmentation, and polarization. So thank you to the organizers of the debate, as well as the panelists who are willing to share their experiences and reflections with us. Let's also say that I'm saddened that Jan Hayek is not here to share his memories, but he is present in the memories of many of us who are here today. I wish you a fruitful and exciting debate. Děkuji. Vážení přátelé, zaznamenávat a sdílet výpovědi pamětníků nám pomáhá lépe porozumět naší minulosti a lepší porozumění minulosti nás lépe připravuje na budoucnost. Jsem velice šťastný, že Norsko skrze své norské fondy, kterým děkujeme jménem Postbellu, ano, děkuji, dostal možnost podpořit tedy Postbellum a norského partnera Frode Bakkena v jejich snaze zdokumentovat skandinávskou pomoc Chartě 77 a děkujeme organizátorům debaty, také panelistům, kteří přišli a na závěr bych chtěl vyjádřit svůj zármutek nad tím, že pan Jan Hájek, který vlastně je osoba, která spojuje spoustu lidí dnes v tomto sále, již není mezi námi, ale je trvale přítomen v paměti mnohých z nás, kteří tu dneska jsme. Přeju vám hezkou debatu. Dobrý večer, já se jmenuji Adam Drda a budu moderovat ten večer. Good evening, dear guests. I will continue to speak in Czech, and my colleague Jan Blažek from Postbellum and Memory of Nations will translate. Já bych rád, než přikročíme k té debatě, řekl dvě věci. Za prvé, už to tady trošku zaznělo, že my jsme se rozhodli ten večer věnovat památce architekta Jana Hájka, který zemřel loni koncem prosince po těžké nemoci. A Jan Hájek byl, jak asi většina z vás ví, synem někdejšího československého ministra zahraničí a jednoho z prvních 3 mluvčích Charty 77 Jiřího Hájka. A Jan se stal, řekněme, obětí osobní msty Gustáva Husáka, prezidenta československého. Nesměl v Československu studovat a v roce 1986 se mu podařilo vystěhovat se do Norska. So I will say just a few sentences at the beginning. As has been already mentioned by Mr. Ambassador, this event will be partly dedicated to the memory of Jan Hájek, who passed away in December last year. He was the son of the Minister of Foreign Affairs, or former Minister of Foreign Affairs, Jiří Hájek, also was one of the 3 spokespersons of Charter 77. Jan Hájek became a victim of personal vengeance of President Gustav Husák. Ten případ Jana Hájka je zajímavý mimo jiné tím a vztahuje se k tomu tématu večera, že vystěhování Jana Hájka jako syna mluvčího Charty provázela různá jednání na mezinárodní úrovni,
a on se stal takovým modelovým příkladem perzekuce chartistů v Československu. O tom snad ještě bude řeč. The case of Jan Hájek is special in this case in the sense that he was actually expelled and his expulsion was accompanied by many international negotiations. He became a model example of this kind of persecution. Za druhé bych rád v úvodu připomněl, aniž bych to chtěl nějak protahovat, že ta pomoc Čechům ze strany tedy skandinávských zemí nebo lidí ze Skandinávie má docela obsáhlou a u nás ještě ne úplně, nebo ne dost známou tradici. Táhne se od období nacismu, kdy ve Švédsku, Dánsku i Norsku našli útočiště nebo dočasné útočiště čeští a moravští Židé. Tady se dá připomenout, že třeba 80 židovských dětí z Čech a Moravy se dostalo do Dánska, pak byli dílem odvezeny do Palestiny a dílem do Švédska, nicméně přežili. The help or the assistance to Czechs from Scandinavian countries has a long tradition. One thing that should also be mentioned is actually the period of Nazism, where Czech and Moravian Jews took refuge to Denmark. There was this case of 80 Jewish children who took refuge in Denmark and later were moved to Sweden and Palestine. A v některých případech se ty historie z období nacismu a komunismu spojují. Tady bych připomněl třeba případ literárního kritika a překladatele Josefa Vohryska, který se jako židovský kluk zachránil ve Švédsku. Po únoru 1948 se vrátil do Československa a potom v 70. letech patřil k prvním signatářům charty a byl mluvčím Charty 77. Ten vztah ke Švédsku pořád udržoval nejenom jako překladatel. So the victims of Nazism and communism, their stories sometimes merge together. I would like to mention the case of Mr. Vohryzek, who actually as a child had to take refuge during the war in Sweden, and then he returned to Czechoslovakia and became one of the dissidents here. Pak je tu samozřejmě historie po komunistickém převratu v roce 1948. Existovalo sdružení československých demokratických uprchlíků v Norsku, které vydávalo časopis Čechoslovák. V Norsku žila také významná spolupracovnice Jana Papánka, což byl zakladatel amerického fondu pro československé uprchlíky. Ta se jmenovala Anna Kvapilová. Tohle všechno vlastně té pomoci v 70. a 80. letech, té pomoci československému disentu předchází. A jak si ta historie je tak obsáhlá, že ji není možné za jeden večer v plném rozsahu a v tomto počtu lidí probrat, ale bylo by dobré o ní aspoň vědět a třeba do budoucna se jí věnovat. Also, the history after 1948 is multifacetous and has many levels. There was the group or the organization of Czechoslovak democratic refugees in Scandinavian countries, and could be also mentioned the history of Mr. Jan Papánek, who was the founder of American Fund for Czechoslovak Refugees. American Fund for Czechoslovak Refugees, and his cooperator Anna Kvapilova. Přejdeme k tématu. Bude to trošku zmatek, protože nás hodně, protože je to s tlumočením, ale bude možnost doplňujících otázek. Já bych se nejdřív zeptal. Vy jste všichni byli v roce 1977, kdy bylo zveřejněno prohlášení Charty 77, velmi mladí. Jestli byste mohli říct, a poprosil bych o stručnost, co jste tehdy vlastně věděli o Československu, jaké jste o té zemi měli představy, eventuálně od čeho se nějaký váš osobní zájem o Československo odvíjel, jaké lidi jste tu znali. So now to the topic of actually today's event and to our guests. The first question that Adam is having is actually, you were all in 1977, you were all quite young. What did you or could you know about Czechoslovakia back then, and what contacts could you have had here, and what were your motivations to help or to have interest in it at all? Please, You want me to start?
Please. Someone not to do it. Hello, my name is Alf Skjeset. I am a retired journalist. I'm the only one here with that angle to the story. In 1977, I was 25 years working in the left-wing Maoistic daily newspaper. Fancy that. So it sounds even to me a little strange today. But the thing is, the key name for my commitment in this history is Mikhail Konopek. Okay. You translate. Sorry. Jmenuji se Alf Skjeset, jsem žurnalista, jeden právě z mála tady. V roce 1977 bylo 25 let a pracoval jsem pro maoistický deník. Když to dneska říkám, tak mě to samotného přijde absurdní, ale hlavní můj kontakt pro tu moji aktivitu byl Michail Konopek. Mikhail Konopek, many of you know him personally or from reputation. He moved to Oslo as a charter signatarist in 77, I think, or maybe 76. 77. Michail Konopek, jak mnozí z vás víte, je emigrant, signatář Charty 77, který se vystěhoval do Norska v roce 1977. This year, the Charter Manifest was published in early. This was in 77. The Charter Manifest, of course, that's the name also. But this was my meeting with Mikhail was the spring 78. The 10th anniversary for the Soviet invasion was approaching. That was one of the angles. Takže charta byla publikována v roce 77, proto se tak jmenuje, ale moje setkání s Michailem Konopkem proběhlo na jaře v roce 1978 a ta příležitost proto bylo blížící se 10. výročí sovětské okupace Československa. We made a big interview with Mikhail, published in Klassekampen in May 78. And we planned a plan to go here to make reports on the situation in the country. And Mikhail left very confidence his contacts here, and two of us, a photographer, a colleague of mine, and me, went here in May 78 and met Jarka and Tomáš on the first bench here, which were crucial then and later to bring us in contacts with the inner circles of the Charter environment. Takže to rozhodné datum je květen roku 1978. Michail Konopek nám předal kontakty, my jsme sem vyjeli pro ten deník Klassenkampen. Já a ještě fotograf jsme se setkali s Jarkou a Tomášem Vrbovými, který mezi námi sedí také, a ti byli pro nás klíčoví, protože nám předali kontakty na další disidentské představitele. Our cover when this asked for visa applications was to go here to watch the championship in ice hockey, which took place here in Prague in May 78. Soviet Union beat Czechoslovakia then in the final. Ale tak ten důvod nebo ta záminka pro to, proč jsme si měli, abychom dostali víza, bylo mistrovství světa v hokeji, které se tu konalo. Ve finále Sovětský svaz porazil Československo. Just to finalize the first intervention and make a long story short, due to these excellent people here, we met a lot of prominent personalities in the Charter movement and made interviews and reports in the newspaper. People like Peter Uhl, Marta Kubišová, and later years and other people of that character and that dimensions. So it was, as we say in the press, it was a lot of really scoops on the situation here, not published in other, let's say, Nordic or Scandinavian newspapers at that time. A díky všem těm skvělým lidem jsme dokázali tu udělat rozhovory s takovými lidmi jako Petr Uhl nebo Marta Kubišová, co jsme získali materiál, který v žádném jiném skandinávském tisku tedy k mání nebyl. I can stop that intervention here and come back later. A pokračování příště. Yes, my name is Frode Bakken, living now in Oslo. Czechoslovakia was well known, I think. It was mentioned earlier today that this was one of the few, or the only actually democratic country during the period between First and Second World War. Ano, já jsem Frode Bakken, přicházím z Osla. Československo v té době bylo známé v Norsku, zejména jako tedy jediná demokracie v meziválečné době.
We know about the writer Björnson, who was fighting for Slovak and Czech independence long time ago. A potom byla slavná tradice básníka Björnsterna, který je známý tím, že bojoval zejména teda za slovenskou nezávislost. Bojoval jakožto spisovatel. We have had waves of Czechoslovak refugees in 38, in 48, 68, and then 77. Many of them became prominent people in the Norwegian society, like Konupek, of course, but there's a long row of scientists and writers and scholars. A potom byly známé ty vlny uprchlíků z Československa v roce 38, 48, 68, 77 a mnozí z nich získali potom v norské společnosti prominentní postavení jako spisovatelé, vědci, jako třeba Michal Konupek. One more thing about, let us say, the question of how we could know about Czechoslovakia. That is the story about Jiří Hájek, who was arrested very early in the Second World War. He came also in a period in the Hamburg area in prison, together with Norwegian prisoners. A jedna z těch je, odpověď na tu otázku, co jsme mohli a jak jsme mohli vědět o Československu, je signifikantní třeba právě příběh Jiřího Hájka, který na začátku války velice brzo byl zatčen, dostal se do tábora v Hamburku, kde pobýval společně právě se spoluvězni z Norska. And as we know, he learned Norwegian and had never been to Norway, but spoke very well. I visited him as a messenger from František Janok in 1982 and in Praha, and he was speaking with me in Norwegian. A tam se naučil norsky, aniž by kdy navštívil Norsko, mluvil velice dobře. Já jsem ho navštívil v roce 1982 se zprávou od Františka Janoucha a on se mnou skutečně mluvil norsky. Prague Spring with Dubček made also a very big impression in Norway. Many people, most of people supported this and hoped that the totalitarian regime would change. Pražské jaro a Dubček také zanechalo dojem norské společnosti a vzbudilo naději, že ten totalitní režim bude nahrazen, změněn. For my part, I knew all these things. I grew up in a family with strong anti-Nazi and anti-communist values, but the Vietnam War was going on, and I ended up far left. In 1970, I understood that this is pure madness, and then in 74, 75, I was out of it. But I wanted, yeah. Já jsem se narodil do rodiny, kde byla silná antinacistická, ale i antikomunistická tradice. Já sám ovšem jsem v důsledku právě událostí vietnamské války se radikalizoval směrem doleva a stal jsem se členem velice radikálního hnutí, a to v letech 1970 až 74, kde jsem z toho potom vystoupil. It was a very, very sad period in my life. I wanted to pay back fighting for totalitarian ideas, and I understood this. Bylo to smutné období v mém životě, protože jsem skutečně se vlastně zastával totalitních ideologií a ideí, a když mě to došlo, tak jsem to chtěl nějakým způsobem napravit, splatit. I was writing with a Russian refugee, Boris Weil, who lived in Copenhagen, and asked him, what can I do? Psal jsem si s tehdejším sovětským ruským uprchlíkem Borisem Weilem, který žil v Kodani, a ptal jsem se, co můžu dělat. He said, take contact with František Janok in Stockholm. I did it, and he said, I know 3-4 people in Norway, Michael Konupek, Johan Fucht, Professor Johan Fucht, and Professor Torolf Rafto. Konupek and I met.
Takže on mě doporučil, ať se obrátím na Františka Janocha ve Stockholmu, já jsem to udělal, ten mě motivoval a doporučil mi 3-4 další osoby v Norsku, kteří měli podobné zájmy, profesor Torolf Rafto a třeba právě Michal Konupek. So that ended with establishing this support fund in Norway in May 1981. And we were doing this all these years until the Velvet Revolution. And a lot of money was collected from private persons, from municipalities, from companies. And all this money was sent to chart-up people through the system of František Janok in Stockholm. A to tedy vedlo k tomu, že v roce 1981 jsme založili ten pomocný fond pro Chartu 77. Vybrali jsme spoustu peněz, ať už od soukromých dárců nebo od městských samospráv, a ty peníze jsme potom dostávali k chartistům skrze finanční kanály, které organizoval František Janouch ze Stockholmu. For the introduction, thank you very much. Yeah, I will just sum up that it's very sad that Michael Konupek could not be here. He is there in Oslo, but he had no possibility. A je velice smutné, že Michal Konupek nemůže být s námi, je v Oslu a nepodařilo se mu sem dostat. Tomu bych chtěl připomenout já sám, že nám je to taky líto. Máme s ním rozhovor pro Postbellum Paměť národa už pořízený a jakmile tam bude možné, tak Prahu ještě navštíví proto, abychom natočili ještě jeden další a těšíme se na to. Maybe a bit longer, but... Okay, Urban Westling from Stockholm. First of all, thank you so much for arranging this. It's fantastic to be here. Urban Westling ze Stockholmu. Nejprve dovolte, abych vám poděkoval za to, že to můžu být. For me, I think it started already in 1968 when we heard the news on the kitchen radio about the invasion. Pro mě to začalo už v roce 1968, kdy jsme v kuchyni v rádiu slyšeli zprávy o invazi. I think we were all shocked, and for my family, I mean my parents and my brothers, it was also something that reminded them of 1956 when the Hungarian Revolution happened. Byli jsme šokováni, pro rodiče, bratry, pro mě. Připomínalo nám to rok 1956 v Maďarsku. Yes, and to our small town by the coast in Sweden came a lot of refugees. They stayed at the city hotel, but my parents got to know them and had very good contact with them, and actually I still have contact with a boy from that time. I was only about 6 months old, but we still have contact. Takže do našeho malého městačka u moře ve Švédsku přišly vlny uprchlíků, bydleli v hotelu, rodiče s nimi udržovali kontakty i já. Bylo mi tedy jenom 6 měsíců, ale pořád udržuji kontakt s jedním z tehdejších kluků. So this confirmed what we already know about the Soviet Union, and I think I became very anti-communist myself, and this was in the time when the leftist movement was very strong in Sweden. Pro mě to potvrdilo to, co už jsme věděli o Sovětském svazu. Já jsem se v důsledku toho stal vlastně antikomunistou a přitom to bylo v době, kdy levicové hnutí ve Švédsku bylo velice silné. So in 1976 an organization called East European Solidarity Committee was formed in Sweden. V roce 1976 bylo ve Švédsku založena organizace, která se jmenovala Východoevropská solidarita. And we tried to inform about everything that happened in Eastern Europe. At that time, it was a lot of things going on in Poland, and in 77, of course, the manifest from Prague.
Snažili jsme se informovat o všem, co se dělo ve východní Evropě. Hodně se toho dělo v Polsku, ale samozřejmě důležité bylo v roce 1977 ten pražský manifest. Actually, we had this button that says support Charter 77, Soviet out of Czechoslovakia. It was sold in Sweden. Not very common, but we tried to get it out. Ve Švédsku jsme prodávali právě takovýhle třeba odznáček. Tam je napsáno podporujte Chartu 77 a Sověti ven z Československa. Nějaký jsme prodali. And we also had a newspaper to try to publish what was not normally published in Sweden. The founder of this organization, Östeuropeiska Solidaritetskommittén, he was a journalist himself, an Estonian journalist with Estonian parents. So he had all the contacts and Vydávali jsme noviny, kde jsme hovořili o tom, co se děje v Československu jinak, než se to tehdy ve Švédsku dělalo. Zakladatel a šéfredaktor těch novin měl estonské kořeny, estonské rodiče, takže věděl, o čem je řeč. So in February 1977 we had the first demonstration of our own. It was not just for Czechoslovakia, but for the whole of Eastern Europe. A v únoru 1977 jsme zorganizovali první demonstraci, která teda nebyla jenom na podporu Československa, ale celé východní Evropy. And this is how we try to work to get attention for what we did. A tak jsme se snažili získávat pozornost ve společnosti pro to, co jsme dělali. So several times a year we had something going on. For example, protests outside the Russian embassy and similar things. Několikrát do roka jsme něco takového organizovali, třeba jako protesty před ruskou, sovětskou ambasádu a podobné věci. I think I stop there. Thank you. Yes, I'm Martin Nielsen from Copenhagen. I'm a medical doctor, and I must admit, like Frode Bakken, I had a very left-wing background for many, many years. And as a medical student and as a doctor, I got involved in a Medical World Association Against Nuclear Weapons. Mé jméno je Morten Nielsen, pocházím z Kodaně a podobně jako Frode Bakken. I já mám poměrně silný, řekněme, levicový background, pozadí. Jakožto doktor jsem se stal členem takového mezinárodního sdružení proti jadernému zbrojení. It was an organization founded by a Soviet cardiologist and an American cardiologist. Byla to organizace, kterou založili společně jeden sovětský kardiolog a americký kardiolog. And it couldn't be better, of course, in the time of Cold War and rearmaments. But it showed out later on that the Soviet cardiologist, he was leading the fourth Kremlin clinic where all the important members of the Politburo were treated. Takže nám to přišlo, že nemůže být nic lepšího v čase studené války, takováhle spolupráce, ale časem se ukázalo, že ten sovětský kardiolog vedl v Moskvě kliniku, kde se léčila sovětská nomenklatura. And he was a member of the Central Committee and he was in the Academy of Science. That was a secret, of course. A sám byl členem ústředního výboru partaje a byl v Akademii věd a to tehdy bylo pro nás tajemství. While the American cardiologist was a real peacenik and a ground working in Physicians for Social Responsibility. Zatímco ten americký kardiolog byl skutečně reálný člověk a myslel to vážně. And of course this is a personal story, but when that came out, how strange this organization was, plus the fact that all the proposals they made were pro-Soviet for disarmament, for the Nordic countries as a nuclear-free zone. It was a nuclear-free zone. The only nuclear weapons in that Nordic area were Soviet weapons in the Kola.
A když se potom ukázalo, jak divná ta organizace je, třeba právě na tom, že vlastně všechny návrhy, co měla, byly vlastně prosovětské návrhy. Oni navrhovali třeba takovou absurdní věc jako o jaderné odzbrojení severní Evropy, Skandinávie, a jediné jaderné zbraně, které ve Skandinávii v té době byly přitom na poloostrově Kola v Sovětském svazu. So this was, like Frode said, a moral collapse inside me that I had been so foolish to believe in that and working for it. And that's why I thought Charter 77 would be my own punishment. Takže já jsem to vnímal jako určitý morální zhroucení, morální kolaps a rozhodl jsem se, že se právě potrestám za to tím, že budu podporovat Chartu 77. And the story comes later on. A ano, pokračování. Well, thank you very much. My name is Øyvind Nordsletten. I'm a Norwegian, and the moderator asked, what did I do in 1977? Děkuji, že tu můžu být. Jmenuji se Øyvind Nordsletten, jsem Nor a ta otázka zněla, co jsem dělal v roce 77. So in 1977, I was working at our embassy in Ankara, Turkey. V té době jsem pracoval na naší velvyslanectví v Turecku. So it so happens that our embassy in Turkey at the time was located next to the Czechoslovak embassy, where Alexander Dubček had been the ambassador after the spring of 1968. A bylo to tak, že ta naše ambasáda vlastně byla umístěná vedle československé ambasády, kde Alexander Dubček byl velvyslancem po roce 69. So I went to say hello to my Czech colleagues, but Alexander Dubček was gone by that time. Tak já jsem šel pozdravit své české kolegy, ale v té době už tam Alexander Dubček nebyl. So Alexander Dubček's foreign minister was Jiří Hájek. A za Alexandra Dubčeka byl ministrem zahraničních věcí Jiří Hájek. And that's way back in 1968, in the spring of 1968, as you all know. A to bylo na jaře roku 68, jak všichni víte. At that time I was posted to our embassy in Moscow in the Soviet Union. A v té době já jsem pracoval na naší ambasádě v Moskvě v Sovětském svazu. So on the 20th of August 1968 I was traveling from Warsaw to back to Moscow. A v 20. srpna 1968 jsem cestoval z Varšavy zpátky do Moskvy. On the train. So we stopped at Brest-Litovsk on the border between Poland and the Soviet Union, and we remained there for 3-4 hours while they changed, the wheels on the trains. A zastavili jsme na hranici v Brest-Litovsku, na hranici Polska a Sovětského svazu, a tam jsme čekali 3-4 hodiny, než vymění ty kola pro tu širokorozchodnou kolej. This is on the 20th of August. So I noticed that there were a lot of Soviet soldiers in field uniforms on the station. A to bylo 20. srpna, to já jsem tam viděl na té hranici spoustu vojáků prostě v plné zbroji. So I spoke to them and said, v čem děla? What's happening? Tak jsem si je oslovil a ptal jsem se rusky, co se děje. And they wouldn't say. And I found out only the next day on the 21st of August what had happened. A oni mi to neřekli a já jsem to zjistil až následujícího dne 21. srpna. Later on, when I was head of division in the political department of the Ministry of Foreign Affairs in Norway. A později, když jsem byl head of political mission. I had the pleasure and honor of working on the Jan Hájek case when I was head of division in the Ministry of Foreign Affairs in Oslo. A když jsem byl na ministerstvu zahraničních věcí v Oslu šéfem odboru, tak jsem měl tu čest pracovat na případu právě Jana Hájka. And the government, including the prime minister, they were all very much involved in this matter because, as Frode said, Jiří Hájek had been in this concentration camp outside Hamburg together with the Norwegians. A naše vláda, naši ministři se všichni v tom velice angažovali, protože právě se vědělo, jak Frode už zmínil, že Jiří Hájek byl v tom koncentračním táboře z Nory. So together with many other good people, Willy Brandt including, we worked to obtain the permission for Jan Hájek to travel to Norway and study architecture. And finally, this was actually possible, and he came, and that was a very good thing, and we're very sad that he is no longer with us.
Takže a spolu s spoustou dalších skvělých lidí, jako byl třeba i Willy Brandt, se nám podařilo domoci toho, že Jan Hájek směl vycestovat a studovat v Norsku architekturu. Je nám všem velice líto, že už není mezi námi. What more did we know at the time, like the moderator said, did we know about Czechoslovakia? Well, not so much, I must admit, at the time. But we Norwegians, I believe, had a soft spot for Czechoslovakia because you have been ruled by your neighbors for centuries. And we have been ruled for centuries too by the Swedes and the Danes. Ale co jsme tak věděli v Československu, nebylo toho mnoho, ale měli jsme pro vás slabost, protože máme společnou historii, podobně jako vy jste byli ovládáni svými sousedy, tak my Norové jsme také po dlouhá století byli ovládáni Dány a Švédy. I don't know what they called all those years when you were ruled by the Habsburg monarchy, but in Norway we called the 400 years of Danish rule in Norway, we called it the 400-year-long Danish night. Nevím, jak vy nazýváte to období, kdy vás ovládali sousedé, ale my ta staletí, kdy nás ovládali Dánové, nazýváme Dánská noc. And then also, of course, the Second World War, a great sympathy for your country. Now Norway was after Poland the second country together with Denmark to be attacked by the Hitler Wehrmacht. A potom samozřejmě druhá světová válka, velké sympatie k vaší zemi. Norsko bylo po Polsku druhou zemí, kterou napadl německý Wehrmacht. Tomorrow I hope to go together with our distinguished ambassador to pay respect to the people in Lidice. A to já zítra s velvyslancem norským půjdeme navštívit a poklonit se obětem lidických masakrů. Lidice in Norwegian is Telavåg, a Norwegian community erased by the Germans in 1942 or 43, and all the males sent to the concentration camp or killed, and the city itself erased from the surface of the earth. And the same happened when the Germans pulled out of Finnmark, the northernmost county or province of Norway, bigger than Denmark, by the way. And the Germans burnt down absolutely everything. So Norway and Czechoslovakia, we had times of difficulties and suffering together, and this brought forward a great sympathy in our country for your country, and also was kind of the background why we stood up for Jan Hájek, for democracy and for freedom for Czechoslovakia in 1968 and in 1977, and later on in the fall of 1989. Thank you very much. Takže ta společná zkušenost utrpení, stejně jako vy máte Lidice, i my máme vesnice v Norsku, které takto byly vyhlazeny. To je jeden z důvodů, proč jsme se vždycky postavili za Československo, ať už to bylo v roce 68 nebo po roce 77. To je úloha moderátora tady v té diskuzi je jednoduchá a těžká zároveň. The role of the moderator in this debate is easy at one side, but quite difficult on the other side as well. Jednoduchá, protože odpovídáte na otázky, aniž bych je stihl položit. Easy because you are answering my questions even without me posing them at all. A těžká, protože máme málo času, tak já bych... And difficult because we don't have that much time. Já bych se potřeboval zeptat, kvůli praktickým informacím o té pomoci ze Skandinávie. Padly tady názvy různých institucí. Norský pomocný fond, každý zná, nadaci Charty 77. Mluvilo se o východoevropské solidaritě. For practical terms, we have mentioned already some of the organizations that helped. We have spoken about Charter 77 Foundation and the supporting Norwegian fund and the Eastern European Solidarity. A kdybyste mohli vzpomenout, jak ta pomoc konkrétně vypadala, jestli byla pouze finanční nebo i jiná, jak jste obstarávali například peníze, jaký byl podíl vlád třeba vašich zemí? If you could be more concrete, what did this help actually contain? Was it financial or was it something else than just finances? Were the governments, for example, also somehow involved? I could start with Norway. It was two elements. It was media and press work run by especially Mikael Konupek, and which was
very effectful, I think. We also had takže za Norsko můžu říct, měli jsme tam vlastně dvě takové roviny, dva elementy. Jednak to byla mediální práce, PR, to zařizoval Michal Konůpek a bylo to velice efektivní. The other element was financial. We asked private persons, municipalities, companies to give money so that they could be transmitted to Czechoslovakia to Charter 77 people. A ten druhý aspekt byl ten právě finanční. Oslovovali jsme soukromé dárce, městské municipality, samosprávy a získávali od nich peníze, které jsme potom předávali dále lidem spojeným s Chartou 77. Nothing of those money was used for administrative questions. Everything was transmitted all the way to Czechoslovakia. A nic z těch peněz nezůstávalo v Norsku na administraci těch fondů, všechno šlo do Československa. Frode, can I now ask you one question that I wanted to ask? That in the interview you've made, you mentioned quite nicely, precisely how much time, according to your estimation, you have spent working for this fund. A mám takovou speciální otázku, která by jinak zapadla, teď mě napadla v rozhovoru, který nám pan Frode dal. Zmínil velice precizně, protože on je statistik v zásadě, kolik času týdně tou činností trávil, tak kdyby nám to mohl říct. Well, in the supporting fund, we were actually two activists, Michal Konupek and myself. We had many people supporting it, but we were doing the work, most of it. And I would say 7, 8, 9 hours a week for not the whole year, but for 9 years. Já myslím, když počítám nás dva, ty hlavní aktivisty, mne a Michala Konupka, tak to odhaduji tak 7, 8, možná 9 hodin týdně po 9 let. Yes, and in 1978, the Charter 77 Foundation started in Stockholm by Professor František Jánoš. Takže v roce 1978 začala fungovat nadace Charty 77, založená Františkem Janouchem ve Stockholmu. And before I forget, I will send a greeting from him. He wanted me to say that. A než budu pokračovat, bych chtěl vyjádřit i pozdravy od něj, protože mě prosil, ať to udělám. So it was a prize, like a film prize, a Swedish film prize called the Monismanian Prize, about 30,000 Czech crowns that were supposed to go to Charter 77 and Byla taková švédská filmová cena v hodnotě asi 30 000 československých korun tehdy, která měla právě být udělena Chartě, jmenovala se Monismanian Prize. Yes, and Jánoš discussed with Havel how to do with this money, and could it be a bad thing if it was to be sent to Czechoslovakia? Could it harm the movement? But Havel, after discussing with the others, came back and said, no, please go ahead. A Janoch diskutoval s Václavem Havlem, zda je vhodné ty peníze do Československa vůbec převádět, jestli to hnutí chartistů by nějakým způsobem nepoškodilo, ale Havel se nakonec rozhodl, že ty peníze budou přijaty. So that started the Charter 77 Foundation, and later Havel said that he didn't really think it would be much of it, but he was happily surprised that it by the years grew to a rather large foundation. Takže tak začala fungovat nadace Charty 77. Havel se později přiznal, že vlastně si vůbec nemyslel, že to bude, že si o tom nic moc nesliboval, ale byl potom příjemně překvapen, že za ty roky to vyrostlo v skutečně velkou nadaci. And
Charter 77 and Havel received a couple of prizes, and these money were donated to the foundation. A takže Charta 77 a Havel, když získávali třeba nějaké ceny zahraničí, tak právě ty peníze také předávali té nadaci. And this money, for example, it could be used like some sort of social security for people that could not work because they were signatories of Charter 77, or they were in prison, or otherwise families that needed money. A ty peníze byly zejména používány jako taková určitá sociální pojistka pro lidi, kteří nemohli pracovat nebo neměli dobrou práci kvůli tomu, že podepsali Chartu 77, nebo naopak byli ve vězení, či jejich rodinní příslušníci byli ve vězení. So to send this money, it was used the official way of buying TUSEX coupons from. A ten způsob, jak jsme ty peníze sem dostávali, bylo skrz to, že jsme kupovali oficiální TUSEXové kupony, takže ty bony nakupovali. So it was sent to maybe a few hundred people every month. A posílali jsme to tak několika stovkám lidí každý týden, každý měsíc. And it was quite a lot of administration to send it, because it needed to be sent to a company in Göteborg to be stamped, and after some year that company actually sent us a stamp so we could stamp them ourselves. A bylo to administrativně velice náročné, protože jsme museli posílat do takové společnosti v Göteborgu, té TUSEXové, která to musela razítkovávat, aby to fungovalo. A po několika letech jsme od nich to razítko dostali a mohli jsme si to dělat sami. And they even helped to They took only half the commission fee that they were supposed to take from TUSEX for this work. So the company was not bound to TUSEX. It was an independent company. It was a Swedish company with an agreement with TUSEX. Aha, takže to byla to švédská společnost, která měla s tím TUSEXem jenom dohodu, a dokonce byli tak hodní, že si za to brali jenom polovičku poplatků, co by mohli. Yeah, and when we sent this money, we always enclosed a postcard that could be or should be returned as a proof, as a receipt. So we have now thousands of these receipts in our archive. A když jsme někomu posílali ty peníze v obálce, tak jsme tam rovnou dali i obálku, proto aby nám to jako potvrzení poslali zpátky. To oni dělali, takže teďka máme v archivu tisíce takových obálek. Okay, thank you. Our Danish group called Dialogue with Charter 77 started rather late, I must admit. It was in 88. Dánská organizace Dialog s Chartou 77 začala poněkud později, to bylo to až v roce 1988. But it was a prize that the Politiken, the Danish daily, plus Dagens Nyheter in Sweden arranged for. It was 50,000 Danish kroner, equivalent to, I don't know, 7,000 euro now in Danish kroner. A byla tam taky taková cena, kterou financovali deníky, Politiken a Dagens Nyheter, a ta cena měla tenkrát byla o 50 000 dánských korunách, což nějakým způsobem lze přepočítat dneska na 7 000 euro, i když je to trochu pochybný přepočet. And the two main editors, Herbert Pundik and Arne Ruth, were a bit the same nature like Janoch, doers. When there was something to be done, they said, come on, make an organization. A ti dva hlavní šéfredaktoři, Pudik a Ruth, to byli pánové, kteří byli podobní v něčem povahou Janouchovi, takový průrazný, a říkali, tady pojďme založit nějakou organizaci. And we had some very good midwives. A měli jsme k tomu velice dobré kmotry, nebo porodní báby.
the women who assist to give children birth. Porodní báby, ano. It was Janoch. It was Antonin Lim. It was Pavel Kohout, and who was the last? Oh boy, can't remember. But, yeah. A byl to Antonín Lím, Pavel Kohout a František Janouch a další. Yeah. And Jiří Pelikan, I'm sorry. A Jiří Pelikán. Yeah. And so the organization was born on their initiative. A takže ta organizace se zrodila z jejich iniciativy. Teď hnedka k tomu doplňující dotaz Adama Drdy. Předávám mikrofon. Já mám jenom takovou doplňující otázku, jestli ta pomoc šla konkrétním lidem, tady bylo zmíněno, by bylo 400 lidí, kterým šla pomoc, jestli to někdo rozdílel tady v Čechách, anebo jestli jste skutečně se podporovali jako jednotlivci přímo ze Skandinávie. Jedna otázka. Concerning the help, there's additional question. Was it addressed help to concrete people, or was it redistributed by someone here in Czechoslovakia? I think the last thing was a reality. One Danish editor, Niels Barfod from Politiken, went down, I think, with the money, or transferred them to Janoch in Sweden. But anyhow, they ended up as support. Spíš to druhé, ale všechno to bylo sem převezeno najednou. Vezl to sem osobně dánský básník Niels Barfod. And I will underline that that was the only economic financial help we gave. Otherwise, our organization worked mostly against the Danish public to inform what was going on. Every time there could be a document from Charter 77, we had it published in our internal letters. A to za tu dánskou organizaci, toto byla vlastně jako jediná finanční pomoc, kterou jsme poskytli. Jinak ta naše organizace se spíš zabývala tím, že jsme informovali dánskou veřejnost o tom, co se tu děje. Kdykoliv Charta vydala nějaký dokument, tak jsme ho překládali a publikovali. A second question from Adam. Yeah. Druhá otázka byla, ale nevím, na koho z pánů, na někoho z Norska, někoho z Dánska, někoho ze Švédska, to je jedno. Nakolik ta pomoc norská, dánská, švédská byla provázaná, jestli jste spolupracovali navzájem? And the second question is in how far this help, Norwegian, Danish, Swedish, was interconnected and how much did you cooperate? This may be also a question to Mr. Nordstetten, because part of what was not answered yet was the official part of the help. Yeah. Well, I wouldn't know so much about the financing on the part of the NGOs of Norway, Sweden, and Denmark. But I would also like to say to the moderator that you said that we kind of answer the questions before you have posed them. And this is actually what diplomacy and being in the Foreign Service. And I served for nearly 50 years, and the big idea is to know what's going to happen before it actually happens. Takže jenom zpátky taková odbočka k tomu, co pan moderátor tu zmínil, že odpovídáme na otázky, aniž by se jich nakonec a vůbec ptal, tak to je jako by princip toho, čím se živím, to znamená diplomacie. Člověk musí vědět dopředu, co se stane. But regarding financing, I can tell you that when finally Jan Hayek was allowed to come to Norway, we provided him with support. He got the stipend. We provided him with room, and we helped as good as we can also with the, how should I say, economic, financial side of it, and supported him. And now later on, since Norway is a member of not the European Union, we are the only country in Europe twice to have had a chance to become a full-fledged member of the European Union in 1972 and 1994. And both time Norwegian said no thank you. Co se týká finanční pomoci, tak třeba právě v případě Jana Hájka jsme mu jako norská vláda poskytli stipendium a zařídili, aby ekonomicky mohl v Norsku existovat. Jsme jediná země z těchto zmíněných, která zatím není v EU, protože jsme to odmítli v referendu. But we work very closely with the European Union, and we are members of the European Economic Area. And every now and then there is an agreement drawn up, and Norwegians pay billions of Norwegian kroner. I forget, maybe like 2 billion euros, something like that, to the European Union social and economic,
to eradicate the differences between the social and economic levels in the various European Union countries. And a big contribution also goes to very, I think, fine projects in the Republic of Czechia. But it is now and not actually before 89. Ale jakožto Norsko přispíváme do evropských rozpočtů taky a velká část peněz, co přispíváme, jde i na Českou republiku. Let me also say just one thing, that when we are in this very fine library, the Václav Havel Library, I had the chance to meet Václav Havel a couple of times. First when he was a dissident. This was way back in March of 1989 when we came for consultations in the Ministry of Foreign Affairs at the time when still the Workers' Party or the Communists were in charge of the government here in Czechoslovakia. This was in March 1989. And then we met with Václav Havel as a dissident. And later on, I had the opportunity to accompany both our Prime Minister and our King when they came to visit the leadership of Czech Republic and met with the then President Václav Havel. And he made a very strong impression on all of us. Also when he came to speak in Norway 2 times, once on an official visit, state visit, and also another time when there was a big conference on hatred and how to fight hatred in the world. So there came Václav Havel and gave a rousing speech. Takže mluvíme tu v knihovně Václava Havla a proto je na místě zmínit i jeho jméno. Já sám jsem se s Václavem Havlem setkal poprvé už v březnu roku 89, což bylo poněkud zvláštní setkání. My jsme tu sem přijeli s oficiální delegací jednat na Ministerstvo zahraničních věcí, ale zároveň jsme se v tom březnu roku 89 v dobách komunistické nadvlády ještě setkali na norské ambasádě právě s Václavem Havlem a dalšími rezidenty jako na výraz podpory. Zároveň potom jsem doprovázel norskou premiérku a norského krále jen pár měsíců poté na oficiální návštěvu České republiky a Václav Havel v té době byl prezidentem. Zanechal na mě velký dojem a to i později, když potom se zúčastnil například v Norsku konference o nenávisti. Finally, I'd just like to say that these days, when we read that both the Sakharov Institute in Moscow, Memorial, and also the Helsinki Committee, and I used to meet very often with, when I was for 9 years my country's ambassador in Moscow, and I met with the people, the distinguished people from all those organizations. We had Lyudmila Alexeyeva. She passed away like a couple of years ago. She was the leader for many, many years in Moscow of the Helsinki Committee. Actually also received by President Putin in Kremlin. And all these institutions are now gone. They have been declared either, foreign agents or actually forbidden to exist. This is a very sad thing. And the fact that we have here Václav Havel Library working like it did, and not only carrying on the legacy of Václav Havel, but being such a very fine arena for discussions like this. This is a very good thing, and we should all be very happy that this is so. Teď, když vezmeme potaz třeba Sacharovův institut v Rusku nebo Memorial, nebo když tamní helsinské skupiny, já jsem tam sloužil jako velvyslanec a setkal jsem se například s dizidentkou Lyudmilou Alexejevou, kterou svého času přijímal i Putin, tak dneska jsou všechny ty organizace zaniklé a nefungují a prohlášeny za zahraniční agenty a podobně je velká věc a važme si toho, že knihovna instituce jako knihovna Václava Havla v České republice fungovat můžou poskytovat prostor debatám. Gentlemen, the question actually, as I remember, was how much were you able to cooperate within Scandinavia with the help? I can start here when, first Charter 77 Foundation in Stockholm was established. Which year was it? 78. 78. When we started the Norwegian Fund in 1981, already late in that year or the beginning of 82, I was asked to join the board
of the Charter 77 Foundation in Stockholm. Když byla nadace Charty 77 založena v roce 78, tak pár let potom v roce 81 my jsme založili ten norský fond a v zásadě hnedka poté jsem byl požádán, abych se účastnil právě i na správní radě té nadace. There were 2-3 board meetings in Stockholm every year. A skutečně jsme tam jezdili 2x, 3x do roka, jsme se setkávali ve Stockholmu. So it was a good cooperation. Takže spolupráce existovala. I think everything has been said about that. It was a good cooperation. Yeah. Perfektní spolupráce. Yeah, and it should be said that Morten Nielsen also joined the board of Charter 77 later when they established their group. A to pokyvování pana Nielsena naznačuje, že i on se právě těch zasedání těch správní rady účastnil. Just one little thing regarding Nordic, the cooperation between the Nordic, 5 Nordic countries. Iceland is not here, Finland is not here tonight, but the 5 Nordic countries have since the end of the Second World War been cooperating very closely. And even since 1949, 20 or 30 years before the European Union introduced the possibility of traveling across the borders of the European Union members without a passport. Norwegians, Finns, Swedes, Danes and Icelandic people have been able to do so since 1949. So this says a lot about, how like-minded we are. We are independent states and countries with our own cultures and history and so forth and so on, but we cooperate and we are like-minded and we work for the principles that Václav Havel stood for. My jako skandinávské země spolupracujeme tradičně velice dobře, společně sdílíme principy, za kterými stál i například Václav Havel. Volný pohyb osob jsme ve Skandinávii zavedli daleko dřív než Evropská unie, už v roce 1949. I have one question for Mr. Skieset. Otázka pro pana Skieseta. Ne, to dobrý. Jste novinář, mě by zajímalo, nakolik ta pomoc byla jakoby dílem jednotlivců a lidí nějakým způsobem politicky angažovaných, jako jste byli vy, a nakolik ten zájem třeba o dění v Československu byl sdílený nějakou širší společností, nakolik se lidi zajímali třeba o chartu a o odpor. Zůstaňme u Československa, ne u celé východní Evropy. I would like to ask Mr. Skieset as a journalist, in how far this support and help we have spoken about was done by interested individuals only. How big was the interest of general public in these issues and whatever was happening here? I'm glad to get I'm glad to get the question because I was just asking for the floor to add something to the picture. Because this supporting activities for Charta and the democratic movements in Eastern Europe was not only financial, of course. That was one very important and material thing. But I think maybe also equally important was the political work to raise. I'm sorry. Děkuji za tu otázku. Já bych rád právě zdůraznil, že ta pomoc, o které mluvíme, nebyla jenom finanční a materiální. Značná část té pomoci byla vlastně i politická. For my newspaper and my political movement and a lot of others in the opinion, it was some years after the Soviet invasion in 1968 that it was a sort of resignation and not very much interest because nothing seemed to happen here. Huh? It was a very stable dictatorship. It was the full control of the Iron Curtain was lying down. But then these processes happened in the Helsinki agreements in the mid-70s. It was some movements in Poland, and the 10 years anniversary approached 78 as the Charter documents came in 77. Then something happened. Za moje noviny a za politické hnutí vlastně po roce 68 ten zájem veřejnosti moc velký nebyl. Byly tady stabilní diktatura, stejně jako v dalších zemích. Nic moc nového se nedělo. Tím impulzem, tou změnou byly ty helsinské dohody a zároveň blížící se 10. výročí invaze v roce 1978. You finished?
And then it came upon agenda politically more than it had been. And it was possible then to raise the political opinion very much in favor of the democratic forces in your country, in Poland. These things happened in Poland from 1980 also. So the combination of the human rights campaigning, the democratic forces gaining momentum here, even if it started slowly, and the fact that the Warsaw Pact had invaded Czechoslovakia in 10 years, made it from 77, 8, 9 possible to make rallies. We had demonstrations, rather big demonstrations in Oslo. I was campaigning in the newspaper and at home to make that happen. And also gave money to the foundation when that was established in 81. Takže ty politické procesy v těch dobách zaznamenaly větší zájem a my jsme i všechny ty mohli víc potom v tisku podporovat demokratická hnutí v východních zemích, včetně Československa, kampaně za lidská práva. V roce 77, 8, 9 jsme dokonce v Oslu právě byly za těmi věcmi organizovány demonstrace, o kterých se dalo psát. And during the 80s, personalities like Havel and other people who were arrested time and again, and they had, of course, a broad sympathy in the public opinion. A v 80. letech, když docházelo k vězněním osobností, jako byl Václav Havel, tak se nám dařilo vzbuzovat velkou sympatii, nebo měli sami o sobě velkou sympatii u veřejnosti. Jak vlastně končila ta podpora českému disentu, anebo možná ještě jinak, když došlo k pádu komunistického režimu trošku později než v Maďarsku a v Polsku, tady v listopadu 1989, angažovali jste se nějakým způsobem třeba v těch prvních dnech převratu, kdy jsem chodila různá zahraniční pomoc Občanskému fóru a dalším skupinám, nebo vlastně hlavně Občanskému fóru? And how did this support actually ended in 1989 when the regime collapsed here as well, even though later than in Hungary and Poland, were you somehow involved in the first days or weeks after the collapse of the regime in help, for example, for the Občanské Forum, Civic Forum? Thank you. I know that about 10 days after the events started in November, so end of November, from the Charter 77 Foundation, we sent down a lot of faxes and printers, copying machines, video cameras, computers that were in big demand right after. Tak 10 dní po těch listopadových událostech, dejme tomu na konci listopadu, nadace Charty 77 poslala sem velké množství strojů, faxů, videokamer, xeroxů, počítačů. And for me personally, I remember the 1st of January 1990, we drove together with two other persons a big car, a van, absolutely filled with the same things, computers, etc., to Prague. A já si sám osobně pamatuju, jak 1. ledna 1990 ještě s jedním kolegou a dalšími lidmi jsme jeli s obytňákem plným vlastně takových těch přístrojů přes hranici do Československa. And this was, for example, the latest IBM computers that were not allowed to be exported at all to any of these countries. A vezli jsme sem třeba úplně nejnovější americké IBM počítače, které vlastně neměly vůbec povolení k exportu. So František Stadianov had written a letter to show at the customs in Sweden, and after some waiting time, we were allowed to go to the ferry. Takže Janoch musel psát nějaký oficiální dopis švédským celníkům, kteří až po několika hodinách váhání tedy povolili naložit to na trajekt. So that was a fantastic time to be here during these days, of course. A být tady v těch dnech byl fantastický zážitek. And also I think the reason why we could do this was that
at this time we had become a fairly wealthy organization. We received more and more money, and quite a lot of this money came from the American businessman George Soros. A jeden z důvodů, proč jsme si to vůbec mohli dovolit, bylo, že jsme byli v té době už docela bohatá organizace, velká část těch peněz pocházela třeba od amerického biznesmena George Sorose. Okay, thank you. I'm very glad to hear how well things went already in the 80s. But I have another story. I think maybe it's very significant too. It was in 88. Je skvělé slyšet, jak dobře už věci šly, asi jak se dařily v 90kách, ale já mám ještě jednu vlastní vzpomínku na rok 88. The International Helsinki Federation wanted to make a meeting in Prague with dissidents. Mezinárodní Helsinská federace se rozhodla, že zorganizuje v Praze setkání, na kterém budou i disidenti. I asked for visa in Copenhagen, and they said, no, Mr. Nielsen. And then Niels Barfoed from Politiken asked, and he was refused. Já jsem se chtěl zúčastnit v Dánsku, v Kodani jsem si žádal o vízum, nedostal jsem ho, ani ho nedostal ten básník Niels Barfoed. So we flew to Vienna, just to be close. Takže jsme chtěli se aspoň přiblížit a letěli jsme do Vídně. And then I speak some Italian, and there was a group of Italian students asking for visa on the border from Vienna to Prague. So I went to them and said, posso partecipare. A na hranicích byla skupina italských turistů, kteří tam si žádali o víza, tak jsem se k ním připomítl, protože umím italsky a povídal jsem si s nimi italsky. And so my Danish passport was among all the Italian passports, so I came in. A tak můj dánský pas se ztratil mezi všemi těmi italskými a tak jsem se sem dostal. So the next morning was a meeting to appear in Hotel Paris here. A následujícího rána jsme měli setkání tady v hotelu Paříž. That was the appointment. At 9:00 in the restaurant came Václav Havel. 9:00 in the morning. Precise. V 9 hodin ráno přesně do toho hotelu přišel Václav Havel. And he was immediately arrested by two waiters in white uniform who just took out their police. Yeah. Come on. A okamžitě ho zatkli dva číšníci v těch číšnických bílých uniformách. But he managed to cry out, "The conference has opened." Ale podařilo se mu ještě vykřiknout, považujte konferenci za zahájenou. There we were 25 intellectuals who had come to do this conference with Czechoslovak dissidents. Nás bylo tak 25 intelektuálů, kteří jsme na tu konferenci sem přijeli. It was a Saturday morning, and our leader, or the spokesperson, Ralf Dahrendorf, said, "We go to the Communist Party's headquarters. This is an offense." A náš jako vedl to celé Ralf Dahrendorf tehdy a ten zavelel, že půjdeme na centrální výbor strany, ústřední výbor strany. But there was nobody on duty Saturday morning. Ale on tam v sobotu ráno nikdo nebyl. And then somebody, I think also it was Dahrendorf, said, "Let's go to the secret police." A tak Dahrendorf vymyslel, že půjdeme na tajnou policii. In Bartolomevsky Street. And there came out a colonel from STB and said, "Your friends are here, but they're in here." A vyšel ven důstojník STB a řekl, ano, vaši přátelé jsou tady a tady taky zůstanou. And you are out here in the street, so you won't meet. A vy budete tady venku na ulici, takže se nesetkáte.
But when you cross the border to Austria in some taxis, I can order them for you. Ale když včas přejedete hranici zpátky do Rakouska v taxících, které vám milé rád poskytnu, we will set them free. Tak je osvobodíme. So we said, what can we do? We had some discussions, and so we went to Vienna. Tak jsme to prodiskutovali a odjeli jsme do Vídně. And the 1 year later, it was 88, 89, Jerzy Hayek and Vera Kramostová were in Copenhagen for a prize. And I asked him, were you arrested? And he... A rok poté, byl to říjen 89, Věra Chramostová a Jiří Hájek byli v Kodani přijmout nějakou cenu? No, there had been 2 people from the STB who had said, now you old idiot, do you go to your summer house or do we take you to the STB? A tak jsem se ptal, jestli tam byl jako mezi těmi zatčenými a on říká, že ne, že vlastně k němu přišli jenom důstojníci STB domů a řekli mu, ty stařečku, nechceš radši odjet na chatu. And how old was Jiří Hájek in 88? 85, I think, or something. A on už skutečně byl v pokročilém věku přes 80 let. Přes 70 let, korekce. Over 70 years. Yeah, so he said, I go to my summer house. A tak na tu chatu odjel. All the others were arrested, except Havel, who went underground. And then, yeah, but that's a story also in 88. So we were not very optimistic. A vlastně začaný byl jenom ten Havel. Ale je to příhoda z roku 88, kdy ještě moc důvodu k optimismu nebylo. Děkuju a já bych jenom teď, my jsme slíbili, že dodržíme čas. Já jsem chtěl říct jednu věc. Samozřejmě já tady mám napsaný strašný spousty dotazů, na který nepřišel čas vůbec a chtěl jsem říct pro ty, které ty věci zajímají, Honza natočil s pány rozhovory pro paměť národa, čili bude možný jistě se pro zájemce potom navštívit archiv paměti národa, ty věci tam zjistit, shlídnout a poslechnout si. So we have promised to keep our time. I have here a full list of questions that I will not be able to say anymore, but it's actually advertisement for the Memory of Nations interviews that you are giving now that will shortly be published, and all those that are interested may be able to visit our archive and listen to these stories in full. A já bych se rád zeptal ještě, jestli je v publiku někdo, kdo byl příjemcem té skandinávské pomoci, nebo někdo, kdo ve Skandinávii žil, anebo někdo, kdo by k tomu chtěl něco říct. If someone was actually recipient. A tamhle vzadu ruka. Dobrý den, Pavel Jirásek. Já jsem žil v Norsku 7 let. Nebyl jsem tedy příjemcem pomoci, ale často jsem se setkával poměrně s Michalem Konupkem i s Honzou Hájkem, ale proto to neříkám. Já mám jeden dotaz, který tady nevím, jestli byl položen prostřednictvím těch dotazů, o kterých jste mluvil, ale který mě velmi zajímá a je to asi na pana Frode Bakkena, protože už tady byl několikrát zmíněn Torolf Rafto, který ve STT fondu byl poměrně aktivní. A já jsem se chtěl zeptat na jednu věc, která mě dlouho zajímá, protože jsem se snažil najít i nějaké věci v archivech. Můj syn psal bakalářskou práci o podpoře právě Norska našemu disentu. Nicméně z vyprávění Michala vím, že došlo k tomu, že na své návštěvě tady byl napaden příslušníky STB a potom, že i z důvodu snad těch zdravotních problémů, který si z toho napadení přines a z toho zbytí, že přispěli i k jemu poměrně blízkému tomu datu úmrtí. Jestli se v tom někdo
zmiňoval, nebo jestli můžeme o tom něco říci více. Děkuji. So Mr. Pavel Jirásek, who actually himself lived in Norway for 7 years, did met Jan Hájek, did met Michal Konupek, was not recipient of the help though. The question concerning Mr. Torolf Rafto, who has actually been mentioned already a few times. There is this story about him visiting Czechoslovakia and during his visit being attacked by the STB agents. Could it be that this attack and the results of it that he felt has resulted in his early passing away? Yeah, we know about this attack. Rafto was interviewed afterwards. There was also a long article in a journal called The Continent Scandinavia about this. Ano, víme, že pan Rafto byl takto napaden. Když se potom vrátil, tak s ním byly rozhovory a vyšel i delší článek v časopise Continent Scandinavia. The question if this attack could be part of the situation for Rafto when he died, or at first he was out of order, it's not possible for us, I think, to know. But the medical things which were done in the hospital maybe could tell something. I don't know. My nevíme úplně, jestli to mohlo teda mít ty neblahé následky, které jste zmiňoval, ale bude to všechno zaznamenáno asi v těch nemocničních záznamech v nemocnici, kde byl potom ošetřován. When did it happen? Just a minute. Around 80. Around 80. No. He died in 1986. Yeah. So I think when did it happen? The attack, yes, that would be 80. You are correct. Takže jenom časové určení k tomu zmiňovanému útoku na pana Rafta došlo okolo roku 1980, zemřel potom v roce 1986. This is impossible for us to know, but I think it is no really evidence for it, for such something connection, because it was several years between these events. It was a nasty event, but still he was safe and sound afterwards. He told about it. He had a normal life, I think. So I knew him also, as several here, and had wrote about this in Klassekampen also. And probably it was no really connection between these. But he died very sudden, very tragic, but I think it was medical reasons. Nemůžeme to úplně přesně vědět, jestli tam nějaká souvislost byla, ale pravda je, že po 6 let po tom útoku vedl v zásadě běžný život. Na druhou stranu je pravda, že zemřel nečekaně, náhle a tragicky. Ale pravděpodobně tam ta souvislost spíše není. My musíme mířit pomalu ke konci. A ještě, ale... Ne, tam je někdo ten mikrofon. Tady pan vepředu. Já jsem Tomáš Vrba a chtěl bych jenom upozornit na ty mechanismy, jak to fungovalo. My jsme nebyli příjemci materiální pomoci, ale značné pomoci v podstatě politické a mravní a značnou část té komunikace mezi Norskem a Československem, jak už tady bylo řečeno, organizoval Michal Konupek, což byl náš dávný přítel a to usnadnilo, že jsme věděli už předem, co budeme asi podnikat. Než on se vystěhoval, tak jsme si domluvili způsoby, jak bude korespondovat, jak bude psát, jak bude posílat dopisy. Veřejné
Já vás možná přeruším, jenom že to Honza přeloží. Okay. My name is Tomáš Vrba. I'm one of the Charter 77 signatories. I would just wanted to explain the mechanisms of support, how they worked. We were not that much helped financially. We were actually more helped politically and morally. And the mechanisms were settled actually through Michal Konupek, our close family friend, and it was already done before he left Czechoslovakia. Čili to jsme měli vlastně trochu připraveno a potom on začal posílat dva druhy poslů. Jedna skupina byli novináři a tam bych chtěl zdůraznit, že norští novináři byli vždy lépe připraveni než jakýkoliv jiný západní novináři. Měli přesně jasno, co chtějí vidět, s kým chtějí mluvit a my jsme jim to mohli splnit. So it was very well prepared. Michal Konupek would send two types of messengers to contact us. The first type of messengers were journalists. And here I have to say that the Norwegian journalists were always better prepared than the rest of the Western journalists. They knew exactly what they wanted and we were able to prepare it for them. Takže takhle jsme se spřátelili s Alfem Šesetem tehdy a zůstali jsme dlouhá léta ve styku. Byli tu další novináři, ale pak ta druhá skupina byli studenti, nenápadní mladí lidé s baťuškama a ty měli ty baťušky plné exilové literatury, často velmi dobře maskované. My jsme měli tehdy malé děti a oni přivezli velikou krabici pracího prášku a tam bylo 10 tisků svědectví. And the second, so this is how we learned Alf Skjesset as a journalist. The second group were students, very backpackers with their backpacks full of exile literature, covered in a way, like for example, in a box of washing powder that was full of svědectví from Paris. A jeden z těch studentů byl mladý Robert Krýle, pozdější ambasador Norského království v Československu. Tak jsme se seznámili s tím, že nám také od Michala Konutka dovezl nějaké knihy. A tento kanál sloužil obousměrně, zase jsme mohli posílat rukopisy, takže to bylo opravdu živá spolupráce, myslím, prospěšná pro obě strany, protože to bylo na bázi přátelství. So one of the students was, for example, Robert Krýle, the future ambassador to the kingdom of Norway to Czechoslovakia or Czech Republic, and he also brought us many books. And I would like to say that this traffic was both-sided, so we were actually also sending our manuscripts to be published to the West through these messengers. A úplně poslední poznámka, to, že měli norští novináři tak kvalitní rozhovory, které tady nazbírali s lidmi, kteří třeba nemluvili anglicky ani nějak jinak, mohli mluvit s nimi prostřednictvím mé ženy, která překládá, tlumočí z norštiny, takže tam ta spolupráce byla o to snazší. And a very good, one of the reasons why the Norwegians journalists were able to make these excellent and extraordinary interviews with people who mostly did not speak Norwegian here in Czechoslovakia is thanks to my wife Jarka Vrbová, who is a translator from and to Norwegian. Thank you, Jarka. Děkujeme. Ještě otázka byla ukládána, ne? Já jsem žil ve Švédsku 20 roků, od mých 20, všechno jde po 20, od mých 20, když jsem pracoval jako v Českém rozhlase, zažil jsem tam okupaci přímo ten den a žil jsem tam potom teda nejméně 20 roků a my jsme pašovali většinou peníze disidentům pomocí různých umělců, hudebníků, novinářů, kteří sem jezdili. Potom to bylo složitější, tak jsme se scházeli v Zakopaném
v Polsku nebo v Češíně přímo na hranici. Přešli jsme jenom ten most, ale pašovali jsme to také schované v Bibli, byly to docela velké sumy. A potom nám pomáhali třeba Dorothea Brumberg, což je velké nakladatelství ve Švédsku polského původu. A potom nám pomáhal dokonce nakladatelství Bonnier a Wallenbergovy fondy. A mnozí skončili ve vězení a potom jsme přišli na to, že ve Švédsku bylo docela lehké si získat další pas a změnit jméno. Bylo to oficiální, nebylo to tak, nebo jsme našli lidé, kteří byli podobní a nechali jsme si buď narvůz nebo oholit vousy a tak jsme pašovali penízem a bylo to většinou 3x, 4x do roka. Takže když to vynásobíte 20x3, tak 60 takových cest a to byly peníze většinou. Já už to téměř nezvládám, přeložit. Můžeme znát vaše jméno? No, můžeme. Paul Hermite se jmenuju, což znamená poustevník. Ano. So the name of the gentleman is Paul Hermite, and he lived in Norway since he was 20 years. In Sweden. Did you say he lived? In Sweden, since he was 20 years old. He left immediately after the occupation, if I understood correctly. And the activity they were providing was smuggling money into Czechoslovakia through the help of VIP people like singers and interpreters, but also themselves. And somehow publishing houses were helping them. I didn't get the way how they helped. Dorothea Bromberg Publishing House, Bonnier, and also Wallenberg funds. And it was quite easy to do this smuggling because in Sweden it was allegedly not difficult to get new documents with new pictures when they were shaved or longer. And of course with a different name and changed name temporarily. Moc děkujeme. Já bych nechal, když tak, další debatu, jak si na eventuálně neformální, až ukončíme tady přenos nebo natáčení. A měl bych možná poslední otázku, ale kvůli času jenom na jednoho z vás, otázku, která tady nepadla. Přece jenom je to už 33 let, pokud se nemýlím, od zhroucení komunistického režimu v Československu. A jestli ta charta ve Skandinávii a vůbec ta pomoc těm disidentům zanechala jaksi nějakou inspiraci, jestli na ní dneska něco navazuje, nějaká pomoc, případně jestli se lidé, kteří se angažovali v pomoci disidentů, angažují dneska někde jinde. Trošku to na začátku už zaznělo, ale jestli by to jeden z vás mohl uzavřít. The debate can continue also informally after the transmission because this debate is being transmitted and that's why we have to keep the time. But I have one last question, and it's 33 years now after the collapse of the communist regime. Has the Charter 77 left any trace in Scandinavia in terms of something like an inspiration for you? And the second part of the question is if the help that was provided to Charter 77 does anyhow continue. And I think this is actually a question to Mr. Nordstetten. Am I right? Mm. I think so. I think that very much, how should I say, the spirit of the Charter 77 is still with us. It still kind of vibrates, and that is because it actually stood for the very core of the principles and values that we believe in a free society. And we see now in the world that actually democracy is not doing so well on a global basis. Many places there are more autocratic forms of government, and for this reason it's very important to support and keep up this spirit. And
I think also one important thing to be borne in mind here is that what happened way back in 77 and all those years leading up to 1989, this was also, when it comes to the support from the Nordic countries, was very much an example of how non-governmental institutions and the civil society can work together with the government without actually the engagement and the organizational ability of all these NGOs in our countries wouldn't have been the same. And this is, I think, also this the fact that the civil society is vibrant and working. It's a very important part of democracy in general. And for this reason, I think very much that the spirit of the Charter 77 and all that it stood for is still with us. Takže duch Charty 77 je i ve Skandinávii stále s námi, a to je hlavně proto, že to poslání Charty se dotýkalo principů, které byly prostě v jádru hodnot, které vyznáváme pořád všichni dál, a tak by to mělo i zůstat. Druhá věc je, že to, co se dělo mezi lety 77 a 89, i vzhledem k tomu, jak severské země dokázaly pomáhat, by se nemohlo dít, kdyby nedošlo k spolupráci do té doby nevídané, a to spolupráci vlády s občanskou společností, vládu i s nevládníma organizacema, a to je tradice, která od té doby přetrvává do dneška, a je taky dobré si uvědomit, že vlastně tvořivá a dobře fungující občanská společnost je základem demokracie, a proto tedy by ten duch Charty 77 měl zůstávat stále s námi. So, thank you very much for awards. Děkujeme tedy kromě hlavně hostům, kteří přijeli, všem, a knihovně Václava Havla za tu příležitost tu diskuzi uspořádat za Postbellum a Paměť národa. Mějte se dobře, díky. Could I just say one more little thing? I just wanted to say one more little thing, and that is that Mahatma Gandhi, the great Indian, he once said, never underestimate the ability of the individual, of one person, to change the world. And Václav Havel, this library, and Václav Havel and everything that he stood for is a very good example of Mahatma Gandhi's statement.